Chcete se. Tak, otevřete si učebnice, sešity a šučíky. Ty máš, co to staré? Patří na mluvit, učebnici. Já si bašu šučíky. Já Na co vy chodíte do školy? no, já jsem na ty humanitní vědy. Jo, ty na humanitní, maturovat budeš z matiky. Pardon. Co? Cože? Hlavina, kde? Musím dole. No. A jako musím. Já jsem mal ve škole. Cože, 20 lidí. No dobře, no tak já jsem tam za 4 hodiny, jo? Tak jo, čau. Tak, prosím vás, minulé hrozný, stránka 4490, samou schůzi hru, jo? Příští hodinu z toho píšete písemku, bude tady klid, takže sem přijde někdo, bude tady vás nadávat. Já jsem, klid tady bude, příště písemka. Já jsem to postará. Tak dobrý den, pane profesore. My jsme si na vás připravili pár otázek, protože víme, že jste členem horské služby. Tak asi první otázka by byla, jak dlouho už jste u horské služby? Tak v horské služby teďka budu 5. sezónu jako dobrovolný člen a předtím jsem ještě sloužil asi 4 nebo 5 let jako v podstatě takzvaný čekatel. A co vás vlastně k tomu vůbec přivedlo přidat se k horské službě? No tak v podstatě od malička jsem měl rád lyžování, hory a přivedli mě k tomu kamarádi od té horské služby, kteří mi nabídli, jestli bych s nimi nechtěl do horské služby. Já už jsem o tom přemýšlel, nevěděl jsem jak a potom mě vlastně kamarádi tak nějak k tomu dovedli. Jak často chodíte do akce, tak nějak třeba v zimě a jak často v létě? No tak v zimě to je naše hlavní část toho působení. Máme za zimu asi 10 až 12 pravidelných služeb. Potom samozřejmě, to vás asi bude zajímat nejvíc, ty záchranné nebo pátrací akce. Tak to je podle toho, kolik je sněhu, kolik je neukázněných horálů, kteří si věří, podle toho, kolik spadne lavin a kolik lidí se ztratí. Oni to byly asi 1, 2 nebo 3 akce. Taková vaše největší akce, ještě si můžu zeptat. No tak největší akce je vždycky, když se naostro hledá v lavině, nebo když hledáme nějakého ztraceného člověka. Hledali jsme v lavině v Polsku, kdy spadla ta veliká lavina Pělníru. Jeden člověk tam bohužel tedy zažil. Tak taková perlička na závěr. Stalo se vám, že jste musel někdy odběhnout ze školy s vyučováním kvůli nějaké závažné akci, která se dělá? No tak zatím se mi to nestalo. Protože většina těch pátracích nebo záchranných akcích je o víkendech, protože o víkendech samozřejmě jsou ty hory plné, takže všechny laviny zatím, které jsem se účastnil, byly o víkendu. A je to možné, že by se vám to třeba teoreticky mohlo stát, jako kdyby vám zavolali tak, že byste musel odejít bohužel ze školy? No určitě, bohužel určitě musel utéct ze školy. Třeba tady, co se týče špindlů, tak je nás tady 6 profíků, který jsme zaměstnaní, a pak tady je v okrsku zhruba 26 kluků, kteří jsou jako dobrovolní. A Poláci teda mají vlastní horskou nebo spolupracujete? Poláci mají vlastní horskou službu, ta se jmenuje GOPR. Ta spolupráce naše je velice úzká, protože hlavně co se týče problematiky pátrání po lidech v terénu a pátrání po lidech v lavinách. Když se podíváš po celé České republice, jak je ta horská rozložená,
tak vlastně každá ta oblast sousedí s nějakou oblastí v cizině, ať už jsou to Poláci, Němci, a každá ta oblast má nějakou tu spolupráci příhraniční. Protože přeci jenom ta situace je, že i tady ta hranice, když po ní jdete, tak vlastně nejde furt po české straně, jde chvíli v Polsku, chvíli po české. A jak teda vlastně se můžu stát tím dobrovolníkem? No, první věc, že ti řeknu, že můžeš být strašně smutná, i kdyby si chtěla, protože jsi holka. Jo, no dobře. Nejsem holka. Uhorský jsou sami. Chlapi měl by splňovat jako základní podmínka starší 18 let. Měl by mít trvalou působnost nebo bydlet a pracovat v místě, kde ta horská služba pracuje. Pak musíš mít pochopitelně vztah k té práci jako takový, nesmí ti moc vadit, abych to řekl, drsně utrpení těch ostatních, protože přeci jenom nějakou tu první pomoc a nějaké tyhle ty věci musíš poskytovat. Musí mít ten člověk určitě fyzickou zdatnost, musí být vzdělavatelný jak jazykově, tak zdravotně, protože přeci jenom na ty hory jezdí čím dál tím víc cizinců, takže je fajn, když ten kluk je schopný se s nima domluvit. V první fázi ten člověk se stane takzvaným čekatelem, to znamená, že na návrh někoho z toho okrsku, který řekne, hele, já mám tady kamaráda nebo kluka mladýho, který leze, lyžuje, chtěl být horský, tak ho přivede na schůzi, ten se představí, okrsek se rozhodne, jestli toho čekatele takzvaně potřebuje nebo nepotřebuje. A jak třeba kolikrát za rok vám spadne lavina, že byste se za ní vypravili? Lavin na Krkonoších, to by ti řekl přesně náš lavinový preventista, který tady je, ale myslím si, že jich je kolem 120 za rok. Tam se stalo na polské straně Krkonoš, 2 kluci z polské horské služby byli strženi lavinou nad malým stavem, když to tam znáte, chata Samotňa, a tam z chaty je viděli, dokonce tam byli kluci záchranáři, takže v průběhu několika málo minut věděli, kde ty kluci jsou, pipsy měli u sebe ty elektronické vyhledávače plus psy, lokalizovali je, ale vykopat je, ty kluky trvalo 25 lidem zhruba 45 minut, protože byly pod 6 metrama sněhu. Jak dlouho teda, když zůstanu pod lavinou, tak za jak dlouho mám ještě šanci na příjezd? Říká se zlatých 17 minut, do těch 17 minut je ta šance asi 90%, to budeš pořád. Po těch 17 minutách to velice prudce klesá, protože ve chvíli, kdy tě sníh zasype, tak je to stejný, jako když děláš sněhovou kouli. Když vemeš sníh, mačkáš ho a ohřejváš, co se z něj stane? Ledovka. A jakmile se to uzavře ten led, tak už k tobě další vzduch nemůže, vydecháváš jenom ten vzduch, který je kolem tebe, a tam ta fáze takzvaného dušení je od nějaký 18 asi do 35 minuty. Takže to je ještě jako relativní šance. A pak už to velice prudce klesá, rychlý podchlazování, nedostatek vzduchu, nedostatek kyslíku pro jednotlivé orgánové soustavy, silné čerpání.